Sedm nových parcel pro výstavbu rodinných domků připravuje radnice Vežďáře nad Sázavou. Tři jsou v ulici Sázavská a čtyři v Uhlířské ulici. Do konce roku se počítá s vybudováním přípojných míst pro vodovod a kanalizaci, elektřinu a plyn. Na podzim by měly být kmání pro případné zájemce. Předpokládáme, že v polovičce roku by zastupitelstvo město, města rozhodlo o zásadách toho prodeje. To znamená, jestli bude jednotná cena a například obálková metoda, anebo jestli bude vyhlášena e-aukce, kdy v podstatě to bude potom záležitost nabídky, nabídky občanů. Podle předpokladů se cena za metr čtvereční bude držet okolo tisíce korun. Zřejmě už ovšem bez pobídky, která platila v předchozích letech a zahrnovala jednak platbu až po kolaudaci a návrat 200 korun v případě, že majitel postaví a skolauduje do tří let. Letos se úředníkům podařilo dokončit i další lokality pro 25 parcel na ulici Rovnoběžné se Sázavskou, takže se město směle může dál rozšiřovat.